Milí přátelé a naši příznivci, máme tu opět konec roku. Někdo jej oslavuje, jiný zavrhuje. Ať patříte mezi ty první nebo ty druhé, každopádně něco končí a nové dveře se před námi otevírají. A co přinese rok 2016? Těžko říct. Obvykle si přejeme hodně štěstí, zdraví a lásky. Paranormal tým samozřejmě nechce být výjimkou. Také vám to všecko přejeme. Ale štěstí nám, pokud se o něho nebudeme snažit, samo nepřijde. Zdraví, pokud ho nebudeme udržovat, nezůstane. Proto vám přejeme hodně síly a odhodlání, abyste dosáhli svého štěstí, dostatek optimismu pro duši a pohybu pro tělo, aby nechřadlo. Na závěr vám přejeme otevřená srdce pro lásku, která se skrývá v sebe menší maličkosti. Moc vám děkujeme za vaši přízeň a doufáme, že tomu tak bude i v příštím roce. Snad se nám podaří natočit nějakého ducha. Pokud ne, doufám, že i tak nás budete v příštím roce sledovat. Užijte si poslední den v roce.